Ahojte lidi, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video je o tom, že mám nový kanál, protože můj účet se mi z ničeho nic nějak zablokoval a nešel dát zpátky, tak jsem si musel vytvořit nový účet. A mám nový účet i tady. Takže prosím, měl jsem minule nějakých 69 nebo i 65 odběratelů. Prosím, dejte to zase, protože já se fakt omlouvám, ale prostě nějak se mi to bloklo a teďka kvůli tomu mám jiný účet, takže videa smazaný, všechno. Ještě se podívám, jestli tam ten účet je, na tým, nebo jestli se to smazalo jakože úplně. Dobrý, tak prosím dejte mi odběry, je to smutný. Kirinka, já jsem teďka u babičky, takže Kirinka je v garáži. Dobrý, tak čau, pojmenoval jsem se i jinak, takže tak čau.